V Pardubicích jsem se narodil a žiji zde už 38 let. Postupně sleduji, jak se mění v moderní město a skvělé místo pro život. A rád bych tomu přispěl i já. Finanční a investiční skupina CFIG, kterou jsem založil, tak přichází s unikátním projektem, který spojuje moderní bydlení s výjimečnou lokalitou v srdci Pardubic. Rezidencí Kostelíček. Nová rezidenční budova citlivě dotváří kompaktní hmotu městského bloku a vzniklé nároží posiluje identitu místa. Obytná funkce domu je v aktivním parteru doplněna obchody, kavárnou a také pobytovým vnitroblokem. Každý byt jsme navrhli s citem pro detail a funkčnost. Od praktických startovacích bytů až po větší, vícepokojové byty pro rodiny. Promyšlené dispozice a vyšší standard vytváří ideální domov pro každého.